tady provádím test IKEA s ledničkou s dotykovým displejem. Jinak to ovládání je hrozný, ale to nevadí. No vadí to a dá se takové, člověk, co často neovládá. A teď jsem tu ledničku odpojil a nastavili jsme 8 na ledničku a 23 minus, nebo něco takového, na mrazák. Teď jako čekáme chvilku, aby se jako vyresetoval úplně, pak ji zapojím. Bohužel opravdu realita, tady bylo 8, je tady 6 a tady je minus 19 místo minus 23. Takže opravdu realita je taková, že ten pokrok v těch technologiích je takový, že lednička si ani nepamatuje, jak ji člověk nastavil. Paráda, to jsem vždycky chtěl takhle, aby se to chovalo.